Ahoj, holčičky, dneska je to opravdu povídání na kafíčku, na čajíčku. Ano, konečně tady máme opravdické kafe. Ano, od nechtěla i chlebíčky, já Počkej, zakázala. Říct, ty máš čaj a má tam tři lžičky cukru, což je jako masakr. Já se bojím, že jako vystřelíš do stropu za chvilku. <těk> ne, já totiž hrozně nerada jim a koušu. <těk> takže se a těšíš. Balikám. na takže si... a Až budeš stará, tak se těšíš na te stravu nebo co tím Takže si říct? právě udělám ten čaj, kam si dám hodně cukru, abych nemusela jíst a nebylo a mi špatně. Mm -hmm. no. Tak super. Ne, tak můžeš přiznat, co jsme Nebojte, si objednali. Nebojte, ona to neučí s svý dcery. <laughs> Nemůžeš přiznat, protože my už tady točíme vlastně dneska docela dlouho. Uh, tak uh, Orny přišla a přinesla mekáč. Přinesla se mekáč a, a novinky z trafiky. A novinky z Trafiky. Z Trafiky. Jako já jsem, vy víte, že já jsem prostě nechtěla, ty to taky víš, něco jako tu šadlot extrémně nějak jako rozebírat. Jenomže tohle je další titulní strana na různých portálech je to jako titulní zpráva e, Zastíněná prostě, no zastínilo to hodně jiných zpráv, což je jako za mě šílený a e, mě neustále drnčí telefon a všichni chtějí nějaký moje vyjádření, ale jelikož e, kolikrát, když se člověk jako vyjádří do médií, tak Agáto, ty to znáš, někdy se věci překroutí. Takže jsem vlastně na nic neodpověděla a řekla jsem si, že prostě si to nějakým způsobem řekneme tady mezi sebou. Jako takhle, vypadá, teda vypadá uh, jako, že... Jako líp. Líp, ale nevím, jestli teda úplně jako zdravě, to asi ne. To asi ne, no. To asi ne. Dokonce si možná i myslíme, že má paruku, protože má každý křiltovku, ale to asi není to nejzásadnější, to není co to ty nejzásadnější. bys chtěla říct. Je to tvé ségra přece jenom. Já jsem si přečetla, je to vlastně jako rozhovor se Šadlo, kdy vlastně ona přiznává, že prostě prošla hroznou zkušeností s kokainem, s parvitinem, což je jako šílený. Uh, vlastně uznala to, že to byla prostě jakoby špatná jako cesta, tohleto, že si to jako uvědomila, že jde jiným směrem, že začala uh, přeji dokonce i pracovat, že dělá v nějakém květinářství, což to mě jako těší, doufám, jako, že jí to vydrží, protože jí samozřejmě přeju jen to nejlepší prostě. Ale věc, která mě prostě zarazila, byla ta, že ona vlastně tam jako popsala, nechci, jako nevím, jestli to mám pochopit tak, že jako jsme viníci, ale je tam popsaný to, že vlastně rodina se otočila zády a že jsme jí jako nikdo nepomohl. No a to je jako asi tak jako jediná věc, která mě, op... ne jako jediná, co mě ranila, ale jako, že co je taková jako fakt pro mě šílená, protože třeba konkrétně babička jí jako intenzivně pomáhá celý ty dva roky od toho rozchodu s tím Ivkem. Jasně, babička není nějaký multimilionář, ale prostě jo, dávala jí sem tam nějaký penízky, tamhle penízky, koupila jí uh, boty, uh, koupila jí šaty, když prostě nic neměla, nebo jídala jídlo, znáš, to při, přišla si za babičkou, večka ti naloží prostě jídlo ještě dobu sebou a tak. Takže jak ona mohla, tak prostě vždycky pomohla, vždycky byla pro ní jako na telefonu a tohle z mé strany, já jsem ji asi v životě už asi čtyřikrát stěhovala. Prostě jen tak, protože to moje ségra potřebovala pomoc, tak jsem tady byla. Uh, žila u nás nějakou dobu, pak se teda s Ivkem teda jako odstěhovali jako na břevno, kde prostě byli spolu nějakou dobu, jenomže žadlo pak prostě začala hubnout po té operaci. Jsi je pracovala někdy tvoje ségra? No právě se dostáváme k tomu, že ne že ona prostě je člověk, který extrémně nenávidí nebo špatně snáší práci, nebo já nevím, jak to mám jinak jako, jako říct. A hlavně já vlastně jsem jí tu pomocnou ruku podala jakoby několikrát i ve formě, že třeba už v listopadu jsem jí nabízela to, ty si, vím, že jsem to s tou a ty si byla hodně proti, ale já jsem jí nabízela, že jí vlastně odvezu, aby byla od těch, špatných Chtěla Já si na Vánoce domů a já jsem ti řekla, že jo, ale že jim musíš udělat testy na drogy. No, já jsem byla ještě taková, že bych ji žádný testy neudělala, protože jsem jako v podstatě věděla výsledek, že jo, protože byla jako na tom špatně, ale prostě jsem jí ještě před těma Vánocema, už od, jako je od podzimu, no od listopadu, já nevím, nabízala, že může k nám, ona byla nejdřív zprvu jako nadšená, měli jsme domluvený jakoby termíny, nejenom jeden termín, termíny. Dokonce jsme s Pepou opravdu jako stěhovali v baráku, dávali dohromady hostinský pokoj, aby tam měla prázdnou skřínku, šuplíky, takové ty věci, že jo, takže debordelizace šílená. A Pepa mi říká, ta stejně nepřijde. A já říkám, ne, přijde, přijde. No, bohužel se to nekonalo. A třeba mě jako mrzí, že tohle vlastně úplně opomenula, protože u nás by měla jako jídlo, bydlení, všechno zadarmo. Chtěla jsem jí dopřát čas na to, aby se dala prostě dohromady, protože když něčím asi takovýmhle šíleným, vlastně i ze zdravotního hlediska, že to prostě ty orgány prostě ničí ty drogy, takže se tím člověk projde, tak jsem si řekla, dá se u nás dohromady, bude normálně jíst, nějak třeba fungovat nebo nějaký tak zapojíme. A to se nekonalo a mě teda jako mrzí, že prostě ho na to vlastně podala tak. Já nevím, jestli měla nějaký třeba halucinace a že se třeba napůl nepamatuje nebo neví, jestli to byla realita. Nevím, v jaký fázi těch drog té story celý byla, ale prostě mrzí mě, že to vlastně celý opomenula v tom, jakože... A co se žila teď? Nechceš jít uh, najít? Jako dozvěděla jsem se, že dělá kadeř, v nějakém kadeřnictví, ne kadeřnictví, květinářství v centru Prahy. Přemýšlím dost o tom, jako, že ona říkala, že by se ráda jako by potkala a srovnala ty vztahy. Neozvala se ti, ale sama. Neozvala se mi, nenapsala mi. Vlastně, jako, ona, jak jsem ti říkala, že nemám na ní rádní telefonní číslo, to vlastně babička, jaký nikdy nepomohla, tak ji třeba i kupovala telefony, aby se měla kam dovolat. To vždycky bylo někde prodaný nebo z toho ztratila. No takže, ale mohla by napsat třeba na Instagram, tak to se tak jako nekonalo, takže jako asi budu ochotná udělat ten střícný jakoby krok a podpořit jí v tom, že teda jako tvrdí, že jde na tu lepší jakoby cestu. Ale uh, chtěla jsem vlastně i říct to, že jak jsme matky, tak jako já už jako i na ten příběh její koukám jako nejenom jako sestra starší a s normálním jako fungujícím životem, prostě že pracuješ, máš rodinu a tak, ale prostě už na to koukám i jako matka. A prostě si myslím, že u prostě byla, byl velký zásadní problém a to je samostatnost. Protože jako, hele, ty víš, jak je to třeba s mladšíma sourozencema, že kolikrát ty povinnosti takový hodně padají na toho staršího. To ještě jako nějak beru. Jenomže ona pak najednou vlastně z té puberty se sta, stal, jako normální dospělý člověk, že, ho, který má jak fungovat. A ona vlastně uh, byla nejdřív s jedním přítelem, pak teda s tím Ivkem několik let. A vlastně ona z toho komfortu té péče těch rodičů přesedlala jako do toho vztahu s tím Ivkem, který se o ní vlastně celý roky staral. A ona byla jako holka v domácnosti, nebo já bych to řekla. V tom stylu, že ještě když přišel kluk z práce, tak ještě šel vařit a prát a uklízet a takhle. Takže ona vlastně, anebo když chtěla, nevím, jít praktický lékařce, tak v Ivko si musel v podstatě vzít volnost práce, aby tam nešla chudák sama, nebo mi volala babička a říkám, kde jsi, jdu lot na, nevím, nějakou kontrolu třeba, jo, to byla ještě jako normálně nějaká drogová věc, ale a říkám, nemůžeš s prostě chodit, nevím, pro občanku, pro pás, k lékařce, dít už je jí třeba 25 v tu dobu, jo, dít to je prostě mimo. A kdo vlastně... si myslí, že ji takhle rozmazlal, jako máma s tátou? Ale Nejvíc. táta se moc nepodílal na té výchově. Takže Tam byl prostě věčně jako mimo v luftu. Takže jako by máma a byl to takový hodně jako maminčí mazánek. Oni byli hodně prostě strašně jako hrozně jako silná, jako by dvojka a ona byla taková jako ochraňovaná, aby se asi moc nevím, celkově nepředřela, nebo já nevím, jak to říct, ale prostě hodně věcí, jako jí zařídila všechno, jo, tohle. A já si právě myslím, že to, jak ona se rozešla s tím Ivkem, zhubla a najednou vlastně se jí to splnil celý životní sen, že nejenou štíhla. A ona si myslela, že štíhlost rovná se mega štěstí, mega krása, Uh, celý svět se ze mě posere, uh, ona si přiletí v tryskáči a vezme si mě za ženu a já budu v nějakém paláci v Monaku sedět na zadku a budu mít Yorkshire. Jo? A třeba porodím dítě a, a, a budu tak to mít nějak Yorkshire. bude, rokšíra. Takže jenom, že prostě ona, jak se s ním rozešla, tak vůbec vlastně nepočítala s tím, že dobře, ty se s někým rozejdeš, ale to znamená, že ten člověk už se o tebe nebude starat. Už tě nebude živit, ne, už jasně. nebude platit, bydlení, jídlo, všechno. A nejinou se měla postavit na vlastní nohy. A ona to vlastně tuhletu realitu normálního života prostě neustála. A vlastně já vidím tu prvotní chybu to, že ona vlastně nikdy neměla za nic odpovědnost. Vlastně co chtěla, tak v podstatě hned vždycky dostala. A takže takže vidím v tom velký ponaučení i pro mě, že když prostě nemůžou mít děti všechno hned, když si prostě takhle lusknou a musíme víc fakt odmlát nějaký jako postupný samostatnosti, protože Charlotte podle mě opravdu dojela na to, že prostě nezvládla samostatně žít single život dospělé ženy. A strašně mě to jako mrzí. Já tady nechci prostě jako rozbírat mámu, to jsme si už spolu jako my dvě i řekli, ale mm, jsem přesvědčená, že tohle byla ta příčina a budu se ji snažit kontaktovat, nebudu jí pomáhat formou peněz, protože to se neosvědčilo ani babice, i když jsem jí to říkala milionkrát, ale ona říká, jo, ale když ti přijde vnučka, má psí oči a řekne ti, že má prostě v peněžence 50 korun, tak, je ti, tak to prostě já nezvládnu. Ona to i tajila před dědou, prostě všechno. No a nevím, moc jí jako fandím a a tak no, doufám, že to bude mít dobrý ona tam teda říká, že nechce odbornou pomoc že by jí to prý deprimovalo a že by jí to stahovalo níž což z to, tohohle výroku se jako děsím, ale ráda bych zjistila jako jak na tom teda skutečně jako je no takže ty najdeš, no já ji najdu a řekneš nám a, a řeknu ti, no. Prostě něco ještě dalšího, tak jako teď tady hýbe českým showbiznesem. Ne, je samozřejmě i moje dnešní předání, protože dneska jsme. No tím já hodně, jako abych ti řekla pravdu, žiju. Už to není jenom, jako abyste se tady potom povídáme u kafička, ale ty máš opravdu, opravdu jako intenzivně naloženo z více stran. A, no, a já bych ráda, aby si řekla svoji aktualitu, protože jako to té... Je to strašný, no tak já jsem tady už vlastně ti říkala, že jsem otcům podepsala dohodu, uh, nebo Jaromírovej, že jsem já jsem nabádala oba dva otce, aby se mi ozvali, aby jsme to nemuseli řešit u soudu, aby jsme se domluvili, tak jako prachař se mi absolutně na to nereagoval, tam mě má úplně uprdele. A Jaromír teda vymyslel dohodu, která byla uh, naprosto proti mně výhodná, kdy mohl mít rozu vlastně od pátku do neděle, takže na dvě noci v týdnu ji mohl mít uh, opravdu jako hodně času. Dokonce to pojmenoval jako střídavá péče, ač já si mi mě furt měla víc, ale jelikož jemu šlo hlavně asi o ten status, protože uh, prostě řeší svoje ego a ne tu holčičku, tak já jsem mu tohle podepsala. Uh, a mě... mě si chtěla mít už klid, protože klidná máma, je klidnější, klidnější děti. děti. Už jsem z něho tak jako, že, že... to jako fyzický... to mě opravdu chce jako zničit tenhle člověk. Já myslím, že opravdu uh, prostě by si měl jít léčit jako. Víš, že to je normálně posedlost mojí osobou. Andrej Babiš, prosím tě. Kolovaly ty velký fóry, jak ty stojíš před čapým hnízdem. že to. Žeprej se rozvádí kvůli tomu, že Monika si našla zahradníka.